Místo starostka Skopová. Program integrace savců se začíná vyplácet. Pan starosta bude radostí úplně šílet. Ne, ještě to starostovi neříkejte. A je to poslané, takže to bychom měli, no. Myslím, že ten případ je v dobrých rukou. My malí musíme držet spolu, že? Jako lepidlo. Vtipné, jo. Když Nevím, kde je teď. Viděl jsem jen, kam šel. Ráda bych si u vás prověřila. Dneska No, ráda bych si u vás... udělat. No, ráda. Jo, v zootropoli může být kdokoliv, kýmkoliv. Tihle chtějí být na háči. Nanga je na druhé straně jezírka rozkoši. A je. Necítíš se z toho trošičku nesvá? Jestli jo, tak to klidně můžem zabalit. Ani za nic. Páni, tam má kuráž. Jo, některý savci říkají, že nudismus je divnej. Ale víte, co přijde divný mně? Šaty na zvířatech. A jsme tu. Jak vidíte, Nanga je slonice, takže si bude jistě všechno pamatovat. Hej, Nango, tady ti dva se chtějí zeptat na Evžena Vidru. Na koho? Evžena Vidru. Chodil k tobě na jogu asi 6 let. Na žádnýho bobra si nevzpomínám. Není to bobr, ale vidra. Chodil jsem vždycky ve středu, vzpomínáš? Ne. Nosil zelenou pletenou vestu a manžestráky a tlustou kašmírovou kravatu. Jo, a měl na ní vinzdorský uzel. Utažený. Vzpomínáš, Nango? Ne. Společně jsme ho vyprovázeli k tomu jeho velkému bílému autáku. Potřeboval už servis, vynechával mu třetí válec. Vzpomínáš, Nango? Ne. A na poznávací značku byste si náhodou nevzpomněl? Jo, jasně. Bylo to 29 THD 03. 03, páni, to jsou cenné informace, díky. Já vám říkal, že Nanga má paměť jak ocelovou past. Kéž bych i já měl paměť jako slon. Já se bavil jak nikdy. Děkovat mi nemusíš. A jelikož SPZ-ku si umí prověřit každej trouba, tak naval tu propisku a já jdu. Safra, ta SPZ-ka, ještě... Křišťálový sklo. Vím, či je to kára, musíme pryč. Hele, Blesku, chceš slyšet for? Ne! Jasně. Tak jo. Jak se říká sově, která je hloupá? Tak to nevím. Jak se říká sově, Která je hloupá. která je hloupá? Bejl přece. Jo, to je velice vtipné. Můžeme dořešit tu značku. Hej. Ne. Priscilo, Ne. Ano. Blesku. jak se říká Hloupý sově. Vejr. Tak jo, sově, skončeme to. Prosím jen. která... Tady Jo, honem, To- děkuju. 29 THD 03. 03, páni, to jsou cenné informace, díky. Já vám říkal, že... sově, Která je hloupá. která je hloupá. Bejl přece. Jo, to je velice vtipné. Můžeme dořešit tu značku. Hej. Ne. Priscilo, Ne. Ano. Blesku. jak se říká Hloupý sově. Vejr. Tak jo, sově, skončeme to. Prosím jen. která...
Tady Jo, honem, To- děkuju. 29 THD 03 Je. registrovaná na limuzíny z Tundrákova. Pana Vidru odvezla limuzína z Tundrákova. Je v Tundrákově. To byl fofr, jsi boží. Máš to u mě? Honem, musíme projet zácpou. To už je noc. Zamčeno. Super. A já se vsadím, že nemáš povolení k prohlídce, Safra, to je smůla. Celý. Guys, I set up a musical adventure for you today, but the song starts at 12:30 and I didn't have time to write lyrics. You'll have to make up the lyrics on the spot or suffer a horrible Sing without a script! Huh? This is a shampoo bottle! The song, Pomni! Contains citric acid, sodium chloride, coca-betyl, propylbenzene, fumic acid, butylphenol, methylpropionol, magnesium nitrate. Sounds delicious! Methylchloroisol, diethylene, and water. I'm super happy, never savvy when I have my happy mask. Don't break it, Jax, don't break it, Jax, don't break it, Jax, that's all I ask. What the Kinger? Sorry, just eating a little banana. Sunny days and rainbows, getting hugs and petting kitty cats. When you feel down and in the mud, instead of running, do a silly dance! Take it away, Zubul! This is stupid. Boo! Come on! Let loose those angelic pipes, Zubul! Zubul's power was terrible, that act was so unbearable. I'm super duper hoping that those limbs are not repairable. Y'all know me as Kinger, but on the stage I'm singer. Gonna serenade ya, baby, with my old Tony winning singers. Ow. All right, Pomni, let's bring this Hootenanny home with a classic duet. Rocky! Gummy Goo! Oh my gosh, I can't believe you're alive! Rocky! Rocky! Down under! Congratulations! You completed your musical adventure! As your punishment, I am going to mass produce you! Wait, we're still being punished? That's the thing about life, Pomni. Sometimes you get mass produced! Then draw a star on top. Okay. Neng Zia, main masak-masakan. Then draw a star on top. Okay, the 5-pointed star is finished. I'll stick a food sticker, right here, and then write little secret on top. Okay, the secret is... Правило 5 секунд. Ждем. С меня достаточно твоих правил, старик. Сын, подожди! Нет! Уже 5! Вперед! Кэт, фу! Да все нормально. Правило 5 секунд. Правило 5 секунд. Ждем. С меня достаточно твоих правил, старик. Сын, подожди! Нет! Уже 5! Вперед! Кэт, фу! Да все нормально. Правило 5 секунд. Правило 5 секунд. Ждем. С меня достаточно твоих правил, старик. Сын, подожди! Нет! Уже 5! Вперед! Кэт, фу! Да все нормально. Правило 5 секунд.
Kenzo ditinggal sendirian sama mami papi. Untung Kenzo punya... You left me cheese. Video ini cuma 2 detik. Video ini cuma 2 detik.